Takže čau, tady je Carlos.cz a vítám vás u mého třetího let's playe na hru Team Fortress 2 a jsem tu opět společně s Ondrou. Čau! A my si jdem zahrát. Tak počkej, jestli tu fungují cheaty. A haha, fungují. No nebo mám velký sandwich. Nemám rád nízkou gravitaci, protože pak... Ahoj Karle, já mám přes 1000 hápek. Ahoj Ondro, já zdrhám. No no to... By ten cheat nemůže jen tak zmizet, to ti musí nejdřív vyprchat. Nemá cenu proti tobě hrát. Do prčic. Oh. Jo? Kolik jsem ti ubral? Má ještě šetřet. Ty kráso, to ubírá hodně. To ubírá minus 400. To je dobrý damage. Já teď budu... Jo, aha. Jo. Takže budem... Neřeknu. Ty co? Hej, to bylo nějak zrychlený, ne? Jo, ještě u toho tanči. Už to nemá cenu s sebou hrát, když máš takový cheat dobrý. Kde seš? Hej, tohle je dobrý cheat, to mám rád tenhle. Mě se líp zabíjí. Do prčic. Mám jenom 200 svých 200 mám jenom. Tak dobře. Kolik ubírá sekáček? Popadek, dej si něco. Trefil jsem tě. Jo, dobře, jako chlap s ženskou. Ne, chlap s chlapem. Hezky já. Ondra s nožema, no i když umí. Oma... Ach jo. No tak to nemá cenu za tohle hrát. Dostáváš body za to, když si změním? Ne, nedostáváš. OK. Pojď jako chlap s chlapem, teď. Ježiši, Ondro. I když seš úplně neviditelný, protože tě úplně vidím. Jak to? Uvidíš na videu. Protože máš jakoby nahoře nějakou pěst, jako. Jo. Víš, jak máš ten cheat, takovej ten, s tím lékařským. Tak jo, pojď. Tak počkej. Počkej chvíli. Jdeme. Jak se to dává? Jo. Tak. Ne, počkej. X. Ne, X, jo. Počkej. No, jestli chceš, tak si vem C nebo X. Aha. No konečně jsem co tím tě můžu i zabít. Já tě nemůžu zabít? Můžeš. A minusy. No. Teď scípnu, co? Asi. Ty vole, to byl kritikál. Konečně. Jen? Co to bylo? Jo, asi když seš ke mně jakoby přiblížil a šel si do toho kruhu, tak tě to zabilo automaticky, myslím. Co to je to scorch shot? To uvidíš. Je to něco dobrýho? No na Pyra jo. Ne, Pyro.
Kde seš? Ježiši, to ne. Co pak? Hořím. Ne. Ach jo. No. Ahoj. Aha, že tě nemůžu zabít. A já je tebe, jo. No, ale nejdřív by ses musel trefit. Teď jsem tě trefil, ne? Ano. To teď Dobře, je. pojď. Ne, pojď. Ty vole, Ondro. Sorry, ty říkáš pozdě. Kde seš? Ale nesmíš se používat Cože? ten Pozdě. Co jsi říkal? Ten tvůj štít se nesmí používat, to je nefér. To není štít. Pak ne? Ne. To je jenom to, že tě zabiju. To Tak neznamená, jo, ale co? ty mě taky můžeš zabít při tomhle. Při tom charge. To lítá krásně tohle. Tak jo, může se používat. Hej, Ondro, víš co, použijeme 2 naraz charge. Jo? Nemám. Aha. Ježiš, tak pojď, normálně jako chlap s chlapem. Jak to? Jak to? Nebudu se to srát, ale budu. A aspoň vyhraju. Srabe. Aspoň? Já říkal, že jsem srát. Aha, děláš to. Aha, tak pojď. Tak jo. Že já tě ani netrefil. Poho. Myslíš, ale to nejde s tebou. Proč ne? Tak jo, tak pojď. Kde seš? Nebuď spy, aha. Soldier. Řekl si jako na férovku. Tak jo. OK. Zas půjdem na férovku? A nebo ne, už mě to nebaví. Protože já jsem dobrá postava. Ať mám dobrý cheat. Ježiši. Ale zabít mě zas nemůžeš. Můžu. To vidím. Ne. Jo, to byla sranda. Jak chceš. Já nechci. Já jsem skromnej úplně. Ty jsou dva. No a co ty? No já jsem od tebe. Ty to umíš už. To jsi podoučil. Já ho měl vždycky. A do prčic. Wow. Dává ti to aspoň nějaký damage? A no, moc ne teda. Jo, tak pojď se mnou. To já nechci. Proč ne?
A to je nefér. No to bylo taky u tebe nefér, že jsi měl víc životů. Já se radši schovám. Jak to našel? Co? Já prostě šel a ty si najednou... Ty ses ke mně přiblížil. Nějak. Já tě ani neviděl. Já jsem byl ze spoda, tam kde jsi šel ty. Aha, tak to tě zasáhne. Pojď! Tak jo, s kladivem. Nejde. Se nestydíš. Ne! Já to musím takhle. Dělej. Prosím, dělej, ať mě Ondro. A. Ten má dobrou ruskou mluvu. To znamená, že je Rus. No tak jako... A já sniper být nemůžu. Protože ty máš pěkně blbej komp. No já vím, potřebuju stejně novej. Ty to víš už Na dávno. Vánoce dostaneš, ne? No to je pravda. Když jsme to říkali v prvním let spolu, ne? Jo. Tak si nemůžu pamatovat všechno. A můžeš, ne? No, můžu, ale nemusím. Ne, na to ani nemyslím. A zasáhl. Hej, pak si když tak vypni někdy nadál. Ne, obsazovat ne. To mě nebaví. Ty vole. Teď jsem střílel, jenže... Ne. Jsi byl prostě dřív. A máš... Ježiš, jak dlouho už natáčíme. Ne. Ty králu. Já jsem král. Cože? Já jsem král, vy? Mně to ani tak nějak nevadí. Aha, vadí. Naštěstí, že jsem u spawnu. Takže si to hned zastavíme. Big head, už jako ještě trefím. A nebo taky ne. A nebo taky jo. Ne, oni ty náboje prostě musí zmizet v té době, kdy si prostě je nabiju. Jinak to prostě nejde si nabít těma nábojema, jakoby co leží na zemi. To nemám rád. Jo, dobře, jako chlap s chlapem. Vždycky já. Takže se nejde. A to jste tam dobrá los, ne? Jo, docela jo. Docela. Vozovka, viď? Ne. Počkej, takže... Ještě tak 5 minut, Ondro, budem natáčet. Ne? Ne. Co? Ne, to nemůžu být. Už to mě tak štve, že nemůžu být... Snipera, ten mi tak jde. Že máš fakt blbej komp. No sorry, já za to Já nemohu. vím. Ach jo. Ne. Ty kráso. Jenže to je pak nudný. Když nemůžu víc sniper, víš? A nemůžu tě Tak zabít. tak jenom buď. Ne. To budem čekat za půl hodiny. Tak sorry za to. Ježiš. Proč se neomlouvej.
Já na to kašlu, já prostě budu... Ne. Ne, no, ne, a jo. Co to je? Uvidíš. Já tě nemůžu trefit. No viď? Ale můžu. No? Kryty. Jak to? Protože jsem měl cheat. A to na mě jdou. Sorry, já se, nebo vlastně neumolám se, jakoby, já jsem zapomněl, že kryty na mě, jako exploze na mě jde. Tebe jde zastřelit? Ne. Normálně. Ale exploze jo, jakoby když jsem maličkej, tak jo. No tak vidíš. Tak když seš velký, tak tě taky můžu zastřelit. Ondro, to nás omrzelo toto. Já vím, kde seš. Anebo taky Kde? ne. Neřeknu. Dole? Kde? Sakra, on je fakt dole. Tady. No. Metu. A zase když si přebijím a nabiju si, tak dostanu fakt prd. Z toho nabíjení, jakoby bonusovýho. No, za chvíli budem končit. Dobře, dobře. Aspoň vidíš, jak jsem se zlepšil. To je jak kdy, někdy jsem dobrý já, někdy ty. Já tě trefil. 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 Nedoukázal, že jsem trefil. To tě netrefilo? No tak teď se zabiju sám. Jako. Už bylo jasný. Fuj, ten má hnusný oči. Soldier. Ach jo. Ach jo, furt někam. Ne. Dobře. Ne, takhle. Na férovku. Kolik jsem ti ubral? No, málo. 60. Tě trefil totiž jenom jednou. Takže lidičky, toto by bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte prosím like a odběr a čau. Čau.